Tady nějaká ta poušť severovýchodního krystalu, jo. Teď jsem tady v Twin Lakeu, v Bojezeře. Tak, vylečenej. Ještě manu obnovit. Odplnit, obnovit, to je jedno. Je 2 hodiny 50 minut ráno, dopoledne. Za chvilku bude svítat, ještě noc, no. Ještě tma. To jsou ty stáje. Cech bojovníků, jídlo, ten obchodník se zbožím všeho druhu. Tady ten mudrc, tady boustáje a tady léčitel. Tady léčitel, tady mělo jít stáje. Kolik má otevřeno? Otevřeno od 6 do 22 hodin. Tady počkám do 6. Vložím to. Koukáš na ty koně. Obchodník s koněma Twin Lakeu. Tak. Horse Merchant of Twin Lake. Obchodník s koněma. Koňovej obchodník, obchodník s koněma, Twin Lakeu. Tak kolik stojí kuň? Jeden kuň stojí 250 zlata. Takže by mi to stalo 1500. No, tak to si nebudu moc dovolit tam ten, koupit tam ten krystal zatím, co to má ten obchodník s tím zbožím všeho druhu. Koupím si ty koně. The horses are ready for you at the edge of town. Ty koně jsou připraveny pro vás na okraji toho města, na hraně toho města, na okraji toho města jsou pro vás ty koně připraveny. Takže ty koně jsou připraveny pro vás na hraně, na okraji toho města. Tak. Chci usedlat ty koně, nasednout na ty koně a pojedu. Je zavřeno, ten obchodník ještě spí. Tady jsou ty koně. Tady. Musím prozkoumat. Tady mám ten vor ještě připravený. Nasednu na koně. A jeden. Super. Jen do krystalu. No, do lesa kuň nemůže, jo. Tam by se nepropadl mezi stromama. To musíme obět. Jako teoreticky mohl po nějakém, prostě by tam mohl vědět do toho lesa, když pokud ne nějaký ten les velice hustý, po nějaký lesní cesty, prostě by ty koně neměli mít problém projet, no. Ale tady nemůžu vědět do lesa, no. Na koně. Přece
tak se koně tak propletli mezi stromama. A po nějakých vlastních cestách by mohli jet v pohodě. Kam si je zaparkují ty koně? Tak se nechám zaparkovaný, slezu. Já jsem chtěl, tak si to uložím. Na tu větrnou bránu se podívat, kde to je. Kde to, jak to on tady popsaný. Sansri, bohyně hadu, má prý nějaký artefakt, který slouží k aktivaci těch větrných bran, neboli těch teleportů rozmístěných po Liramionu. Ten artefakt má prý být nějaký druh, typ náhrdelníku. Jedna větrná brana je na severozápad od krystalu. Vydat se tou severní cestou, dojít až k nějakému mostu, ale nepřekročovat ho a jít podél té řeky severozápadním směrem. Takže mám jít severní cestou a dojít až k nějakému mostu, nepřekračovat ho a jít podél té řeky severozápadním směrem. Kouknu pěšky. Rozcestník. This signpost shows the following. North, fortress of Godsbane. South, the city of Crystal. East, the desert of Sides. Sever, ta pevnost Godsbane. Takže tento rozcestník ukazuje to následující. Sever, pevnost Godsbane. Jih, město Crystal. Východ tam, takže východ, ta poušť vzdechu. Takže sever. Severní cestou k mostu, ale nepřekračovat ho. A jít severozápadním směrem. Brzy bych měl najít asi, kde to je ta větrná brána. Nevím, co sní s tou bránou. Tady podle té mapy. Tady je ten ostrov, kde je nějaká Sansri. Jenže jak se tam dostat, no. To je problém. Tady je ta pevnost Godsbane. No, tam budu potřebovat asi mít sestavený tu Amberstar složenou, abych se tam nějak dostal dovnitř asi. Přece bylo nějak zapečetil ty čarodějové tu pevnost s nějakým kouzlem pomocí té Amberstar nějak zapečetili. A tam ten Marmion se tam nějak dostal s pomocí toho Bralkura. Se tam otevřel nějaký teleport dovnitř. On tam otevřel ten Bralkur nějaký teleport tomu Marmionovi dovnitř do té pevnosti. Zkusím se tam schválně dojít v té pevnosti, jsem kouknul. Do té řeky. To jsou bahniska. Sakra, jsem šlapnul do bahna zase. Tady vyvíral nějaký ty otrávený plyny z té bažiny. Kde je ta pevnost? Asi za tou skálou někde. Obehnali nějakou skálu. No.
Before you is the guard house of the Eternal Guards, jo, tak jsou ty paladinové. Part of the roof has collapsed and the walls are covered with soot. Apparently a hefty battle took place here some time ago. Před tebou je ten strážní dům těch věčných stráží. Část té střechy se skolapsovala, se propadla, zroutila. Část té střechy se zřítila, zroutila, propadla. Zroutila. Část té střechy se zroutila. A ty zdi jsou pokryté sůd. Sůd. Sazemi. Ty stěny jsou pokryté sazemi. Patrně. Hefty. Patrně velký, pořádný boj, patrně velká, pořádná bitva vzala místo, se odehrála zde před nějakým časem. Jsem si o tom čet, no. Takže tady jsou... Tady něco? Co tady je? Něco publikálo. Nic. Jestli to byla nějaká ta... Co na tu... Following text has been chiseled into... Jestli to není něco, kdo je aktivovat tu Amberstar, abych se tam dostal do té pevnosti. The following text has been chiseled into the stone. Let Star Boss be banned forever. We, the Guild of Paladins, swear to guard the fortress of Godsbane for all eternity. Lyramion, date 115. Ten následující text byl vyrytej do toho kamene. Nechť Tarbos je... Let Tarbos be. Nechte Tarbose být vypovězeného na věčnost. Nechte Tarbos vypovězený na věčnost. Nechte Tarbose být vypovězeného na věčnost. Forever, navždy. Nechte Tarbose být vypovězeného navždy. Nechte Tarbos vypovězen navždy. Jo, nechte Tarbose být vypovězeného navždy. My, ten cech paladinů, přísaháme strážit, střežit, hlídat tu pevnost Godsbane na celou věčnost, po celou věčnost. Lyramion, datum 1.1.5, rok 5, 1.1.5. Ten následující text byl Chisel. Jsi vydlabanej. Vysekanej, vydlabanej. Chisel. Jsi vyrytej. Chisel. Vydlabanej prostě, nebo vysekanej. Vydlabanej do toho kamene. Ten následující text byl vydlabán do toho kamene. Nechte Tarbose být vypovězeného navždy. My, ten cech paladinů, přísaháme střežit, strážit tu pevnost Godsbane na celou věčnost, po celou věčnost. Lyramion, datum 1.5. Asi rok 5, no.